Dobrý večer, vítejte na pravidelné pozápasové tiskové konferenci. Vždy má nejdříve slovo trenéra, skutek já poprosím na hodnocení. Když jste sami dneska zklamání, když jsme byli schopni silnému týmu, protože hrajícímu týmu zdrhovat a bohužel na třetí gol jsme namazali na one time a tam dostal zbytečně, že jsme vystřelili z protitoku, jsme dostali gol a rozhodující gol jsme dostali se oslabení, ale dneska pracovali, kluci dřeli a individuální úrovní chyby nás srazili a říkám, že tak si jenom jsou peři, který užijí každou takovou chybičku. Jsme prostě prohráli. Děkuju vás na prospalé nehodnocení. Někdy ten hokej dokáže být takový vcelku nespravedlivý, protože my jsme odehráli 25 minut prvních, když bych vzal první dvě třetiny, tak jsme byli všude pozdě. Všechny ty puky 50 na 50 měl soupeř, všechny souboje měl soupeř a nám se výborně povedla ta třetí třetina. Ty první dvě nestály za nic a my si musíme uvědomit, že nemůžeme ty zápasy otáčet do nekonečna. Potřebujeme hrát 60 minut a se svým způsobem se připravujeme na to, co nás čeká potom v té nejdůležitější fázi sezóny. A tohleto proti velmi dobře organizovanému týmu, hladovému týmu, nebyli jsme schopni udehrát 60 minut a důležitý je, že ty kluci v té kabině to vědí, takže zítra se vrátíme do tréninku a ještě nás čekají dva zápasy do té pauzy a samozřejmě teď se připravíme na Sokolov, ale dneska nás to, si myslím, stálo hodně sil, protože soupeř hrál velmi dobře. Děkuju, prostor pro vaše dotazy, pokud někdo má. Jurko, máte pro vás větší hodnotu, jako že jste, když se nedařilo, že ten západ dokážete vyhrát, jako že to z toho ono to má svoje, hlediska. Ono to má svoje pro a proti. Na jednu stranu je to dobrý sign toho, že ten tým je silný, že každá linea dokáže dát gól. Na druhou stranu špatný prozření v tom, že nejsme připravení nebo nevstoupíme do toho zápasu tak hladově, jak bychom měli. Děkuju. Ještě nějaký dotaz? Ještě jednou. Vy jste přesypali na jeden útoky, ale i obrany si úplně o druhé třetině přeházel. Co to za efekt, co jste dělali? No tak svým způsobem dá se říct, že jo, protože naši dva nejlepší obránci byli u prvních dvou gólů po hrubých chybách, po úplně zbytečným icingu, takže trošku se potřebovali probrat. Že ten jejich výkon posledních pár zápasů není dostatečně dobrý, proto šlo od sebe. Okay. Ty změny trošku pomohly. Ty máš ještě nějaký dotaz? Ještě já si můžu prostě příkrát hrát, to bylo vyzrát můj dvod, Příkrát má problémy v horní polovině těla, jak se to říká. Tam, že jo, hned po té buli, když tam bylo zaklíněné se soupeřem, tak má problémy a má problémy s ramenem a bude velmi dlouhou dobu. Už tak. Díky, ještě nějaký dotaz. Je to hlavně škoda, je to pro něj, protože zažívá výbornou sezonu a velmi se mu daří. Je to pro něj, že on noc a den oproti tomu, čím si procházel loni. Tak je to pro náš tým je to obrovská ztráta, protože je to výborný hráč. Tak bohužel s touto smutnou zprávou končíme tiskovou. Jo, já jsem zjistil.